Přišel nás čas, my se s váma rozloučíme. Takže my jsme Enola Gay, jsme z Mladé Boleslavy, máme své stránky webový, facebookový, benzónový, pornografický, prostě co chcete. Když jsou nás tady tak, dejte si pozor, musí to být Enola Gay. Nesmíte psát jenom gay porno, nebo tak nějaké takové věci, to se mi postavilo. To pak je to úplně jiné věci. Cici tam jste taky, ale nejsem na vaše písničky. Teda jenom kluci tam jsou, ale máme tam stánek s nějakýma čepicema, tričkama, CDčkama, fotkama ze sprchy. Takže děkujeme moc, děkujeme pořadatelům, že jsme dali takové super akci na konci roku. Děkujeme všem, co jste přišli, protože je opravdu super, úžasný. Díky moc. Takže jenom a poslední píseň. Slova žádné.